Další práce s penězi spočívá například v tom, že ochočíte kovové mince. Opět s nimi navážete osobní vztah a vložíte do nich své osobní poselství. Nemusí to být jenom ohledně práce, finanční hojnosti a klientů, může to být i ohledně partnerství nebo koupě nového psa nebo prodej nábytku. Děkuji vám penízky, že až nadejde čas, přivedete do mého života zájemce na malé potkánky, kteří budou pro potkánky ty nejlepší. Peníze takhle ochočím, aktivuji a rozházím je po ulici, na parkovišti, v obchodním domě, kdekoliv. Vlastně je takhle dávám. Pokud dostáváte peníze v obchodě, vždycky říkám děkuji penízky, že ke mně přicházíte, a vkládám je do sektoru pro neochočené bankovky. Pokud mi dojdou bankovky ze sektoru ochočených a musím vydat bankovku neochočenou, vtisknu do ní pachovou stopu a než ji odevzdám, mírně zpomalím, děkuji vám penízky, že pro mě pracujete a že já mohu pracovat pro vás, a aspoň tímto způsobem je nabiju, než je odevzdám.